probuďte se. Nevěřte tomu, to, co vám ti lidé zde káží. Bonbony, čokoláda a to nejhorší hřích ze všech hříchů, autička na ovládání. Filmy, internet, auta, to vše vás dostane do horoucích pekel. Tudíž probuďte se a čtěte, vemte si to domů, čtěte. Dejte své duše do rukou našeho pána, našeho pána, našeho...